Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa a dneska si ukážeme, jak stáhnout a nainstalovat GTA 5. Takže pod video vám dám odkaz na tuto stránku a na tuhle stránku. Tohle je můj torrent, to si stáhnete, má to 60 GB, jo, pozor, uvolněte si místo. Tady dáte pomalé stažení, píšete tady ten kód a dáte pomalé stažení, začne se vám to stahovat. Já to zruším, já to jako mám. A když oba dvoje se sám stáhne, tak když se vám stáhne tato složka, tam nebudete mít třeba to launcher a takhle prostě. A musíte si počkat, až budete mít i to druhý. A když máte i to druhý, tak to druhý takhle celý kopírnete a vložíte sem. To se všechno vloží. Já už tam mám. A potom rozkliknete installer, ale předtím ještě koukněte, když tady napíšete social, jestli vám to něco najde, mě to najde, protože už ho mám nainstalovaný. A tady to jenom nainstalujete. Já vám ukážu pro jistotu jak, kdyby to někdo nevěděl. Počkáme, až se to extrahuje a potom ukážu i hru samotnou, že doopravdy funguje a nebude to ze střema, abyste mi mohli věřit. Tak dělej. Je to pomalý, protože ještě stahuju a dáte jenom spustit. Počkáte. Nahodí vám to tohle, dáte next. Accept, install. A close. Tohle můžete zavřít, tady na to kliknete, dáte třeba odeslat, plocha vytvoření zástupce, já už to tady mám, dáte spustit, chvíli počkáte a už se načítá hra, takže můžete vidět, tady, vidíte, můžete dát home, pak se vám to načítá rychleji, když dáte takhle back the game, tak to půjde rychleji a počkáme, než se nám to portne do hry. Takže já jsem tady a jak můžete vidět, je to tady už normálně. Jo, a ten crack obsahuje už i tohle. Vidíte first person. Vezmeme auto. Pokud máte přes 4 GB, tak vám to půjde úplně bez lagů. Vypnu rádio. Vidíte, úplně v pohodě, všechno funkční. Pokud byste vám to psal nějaký error, třeba jako něco s časem prostě, tak jenom já musím hodit potom GTčko. Tak si dole přinastavíte čas na 15. Vždycky prostě tam dáte 15. a pak když vám to 20. jak tam budete mít vypadne, tak si tam dejte znovu 15. Uloží se vám to všechno, akorát je to cracky přes tady ten datum. Já to tak aspoň mám. Protože jako, co byste chtěli, GTA 5 na počítač crackla zadarmo. A to bude všechno pro tenhle díl mých tutoriálů. Teď možná chvíli neuvidíte nic. Takže čau.